Doménico Soriano, přijímáš Filoménu Maturánu za manželku a slibuješ, že jí zachováš lásku, úctu a věrnost, že ji nikdy neopustíš a že s ní poneseš vše dobré i zlé až do smrti. Ano. A ty, Filoméno Maturáno, přijímáš Doménika Soriana za manžela a slibuješ, že mu zachováš lásku, úctu a věrnost, že ho nikdy neopustíš a že s ním poneseš vše dobré i zlé až do smrti. Ano. Tiše. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Nino, hraj! Proč se budete učesat? Výborně, synu. Ano? Vykonal jsi dobrý skutek. Další duše vstoupí do ráje. Pane faráři, děkujeme vám. Užijte si to a ať vám to Pán Bůh splatí. Za to se neplatí. Ano, jsi to ty. Ano, ano, ale ano, už jsem skoro hotov. Cože? Cože nabízí? 200 milionů za obě cukrárny a dílnu? Ano, dobrá, dobrá, řekni advokátovi, že to podepíšu zítra. Ano, zítra. Ano, miláčku, svatební oznámení teď nemůžu vymýšlet. Nejhorší mi přátelé dostanou až po svatbě. Já nevím. Možná už odpoledne. Ano, umírá. Chudinka. Chudinka je živá, Doméniko. Pana Maria se nade mnou slitovala. Jsme manželé. Paní vstala z mrtví? Zázrak! Bože, jak já jsem unavená. Celý den v jednom kole a potom to vzrušení. Odpočiň si, Filoméno. To je nádherný útěk. Večernice. Zbytě. Filoméno, co se děje? Běžela, upadla si, zase si vstala. Hlavou se ti honily všelijaké myšlenky, ale teď už si nemusíš nad ničím mávat hlavu. Odpočiň si, Filoméno. Děti, jsou děti. A nemá mezi nimi být rozdíl, protože každý.
Paní Stašová, vy jste chrudimi po třetí vlastně za rok. Vy jste tady byla minulý léto, pak jste tady byla v červnu. Ano. Letos. A teď jste tady po třetí, jak se vám chrudimi hraje? Krásně, je tu krásně. A když vyjde počasí, jakože nám vždycky vyšlo, tak je to krásný. Ta příroda s náma hraje, dneska je úplněk. Dneska je velký úplněk, takže to má ještě takovou magickou moc. A když lítají kolem nás ptáci, a je to krásný, já jsem tady moc ráda. Havrani se předvedli. Havrani se předvedli. V tom minulém představení v Římských nocích nám vlastně vysloveně hráli i do hry. A dneska to bylo taky moc krásný a dneska je to pěkný. Dneska zmiňovali i ve snídaní s Novou, která byla tady s Chudími. Ano, ano, ano. A tady zase mluvím o Bohu a tamhle vidím kostel, takže ono to vlastně všecko hraje jedno s druhým a já si vybírám ty představení. Takže vlastně vždycky dávám těm lidem takovou duševní potravu a je vidět, že se jim to líbí. Paní Stašová, my jsme se tady bavili o tom, jak si to všechno pamatujete, že těch her bude určitě hodně, v kolika hrách teď hrajete? Sedm. Mám sedm her na repertoáru. Mám Shirley Valentine, to je to moje monodrama, hraju s Petrem Nárožným, poslední ze Žhavých milenců, s Oldou Wiesnerem hraju Římské noci, tady se Svaťou Skopalem hraju Filuménu Marturano, s Bolkem Polívkou hraju na hradě Veselé paničky Vincorské a hraju Drobečky z Perníku. To je taky moc krásná věc, za tu jsem dokonce byla oceněna Thálií, takže tu mám jako tak jako v srdíčku, třeba příští rok se domluvíme a můžeme tady Drobečky z Perníku hrát, ty jsou taky strašně krásné. A zaškobrtnete někdy, nemůžete si vzpomenout, je tady nápověda i... Ne, nápověda není, to prostě je profese. A protože to neumíme jako básničku, ale umíme to po citu a po významu, tak když se zaškobrtne, tak se řekne jiný slovo, nebo ale rozhodně nemůžu zapomenout. To bych musela vomdlít, abych zapomněla a pak už by bylo zlé. Ale není to možný, protože já to neumím jako básničku. Já to umím citově a umím to emocionálně, tím pádem to nahradím kdykoliv něčím jiným.